chance. Someone We had pulling a kill. CCSM win, bro. Škoda, mohli jsme mít další. Mohl, no. Wow. S pistolkou, jo? OK. Tak schválně, jestli přežiju, jo. Já jsem přežil v posledních 3-4. Jo. Dvakrát brokovnice a dvě pistolky. Oh, on mě podpálil zmrt. On vyskočil zrovna v té době. Do prdele. To je jedno, čekám. Hele, už Tomáš je aktivní. Jo, na mobilu mi to taky ukazuje. Že se už připojil tvůj brácha. Pozval jsem ho vůbec do toho, do party, nebo ne? Ani nevím. Myslím, že... Pozadí. Já počkám i na něj teda. Tak co, chybšala ti teda? Už ti chybí cít? Jo, mám 3 teď už jenom. Jako, že mi chybí, víš jak. Tak. Teď to půjde ještě rychleji, když tu je i Tomáš. Pořád na ní čekám. Nebo spíš čekáme, že jo? Ale už jsem ho viděl jakoby online, že má zaplýho plyna. Bylo by to super, kdybychom to stihli do 10:30, tyjo. A Hanimu asi taky chybí už jenom ten jeden challenge, myslím, tomu bráchovi. Čus. Jo, ono to chvíli trvá, než si zapojí mikrofon. Ještě. Čau. Čau. Chtělo by to, aby jsme si dali stejnou postavu. Máme styče. Já mám styče. Jo. Akorát je zvláštní, že Ray Teamu se to změnilo zase. Má jiný. Má toho milý, nebo jak se jmenuje, toho obyčejnýho. Styče. Ne, on má úplně jinýho. Já musím vždycky se zeptat, jestli je to on, když ho vidím. Kdo to má? Favorit, víc. Víc. Já nevím, ale teď jsem prostě tě viděl úplně jako předtím. Já tebe taky neviděl, tuhle si měl nějakou ženskou. Jo? No. Zvláštní. Přesně vidím, že máš tyčo předtřihne. Takže solo, jo? Jo. Mám, jo. Můžu odpočítat, to odpočítává. Já to odpočítám. Dobrá. 3, 2, 1, teď. OK. Jo, já mám, jo, tak to ještě stopněte, já mám pistol. Já ho musím vypnout. Jo. Tak jo. Tak odpočítávej, až budeš moc teda. Můžu? Brácho? Jo. No, já čekám furt.
No, tak 3, 2, 1, tak. OK. Tak zase. Zase na stadionu teda, jo? Tam zase na tom samém místě. Teď by mi to teda mělo napočítat 8-9, že jo, když mám sedmičku už. Ale musíte stát oba u toho, no, blízko. A já vlastně musím být taky u toho blízko. Takže vlastně tam se musí setkat tři idioti, no. No, mě už chybí jenom tohle. 0 z 10 mám. Aha. Tam ty dva mám hotový. Black Ops mám ty dva taky hotový, tam mi už chybí jenom ten Nailgun. A mám 4 z 15. Že bych ti i s tím mohl pomoct? Že bych byl jako proti tobě, víš, multiplayeru tam, odvázat. Víš, jak to myslím, ne? Takže no, by ses nechal zabíjet, jo, ode mě. Jo. Dá se říct, že jo. Viděl jsi... Na jedno stavní místo, že bys to byl. Jo, že bych se nechal furt zabíjet od tebe, no. Viděl jsi, nechci pám, vole. Včera jsme hráli se Števkou a s Pavlosem. Tam zřejmě ostrov, takže nic. Ale zastříleli jsme si. Tak nás to potom přestalo bavit, tak jsme si dali proti sobě stadion, ten malej, tu mapu. Jo, jako má Števka na hranu. Jo, a všichni jsme si dali ten karku. Ve třech, vole. To bylo zas něco, ty vole. Jo, 17, 16, 15, jo, taky. 14, a ty 13, 12, 11, 10. Tak jsme všichni u sebe, tak to jde do píči, vole. Budeme chodit ve třech potom. Ve třech a... chodíme solo. Tak to je hustý. To je ono. Takže stadion, jak byl ten glitch, jo? Jo, tam, ano. A když to tam nebude, tak vlastně tvůj brácha ví, kde to je, ten další. Je vlastně na stadionu přímo. Tak to se trošku proletíme teď, no. Protože letíme přes promenádu, Boneyard a Train Ale Station. To nechápu, ono je 146 lidí a v letadle bylo 143. Nevím. Myslím, že jsme... Já taky. Myslím, že jsme to všichni zvlášli na stejně. A... Jako letíme přes downtown, že jo? Myslím, že je nikdo přede mnou. A... Tam letí hodně lidí teď, ale koukám. No. Wow, shit. Už je někdo dole? Já už tu jsem. Já taky. Tady to není, takže tam zase. Bacha, Snakeu, bab. To jsem já, no. A kde je brácha? To seš ty, doufám, tamhle to jak tam běží. Jo, to budeš ty zřejmě. Už by si po nás dávno střílel, viď? Tam je vlevo. Oh, za náma. Nahoře. A vlevo byl. Já už jsem vtipnul. Já ještě žiju. Tak tam zkusí žít, no, nech se někdo z nás poletí. No. Je tu hodně lidí. Zezadu, zepředu, vole. Je tu strašně moc lidí. Tak oni tam nebudou chodit. No, já si myslím, že tam budou kempovat to místo právě. Já bych šel teď na jiný místo radši. Třeba na tu promenádu tam, nebo na militárku možná. Já vím přesně ty místa, kde to je. Já jsem mrtvý. Nebo... Já žiju. Já jsem teď v Gulagu. Teď tu stojím u dvou týpků.
Jeden tu jednoho maluje, vole. No. Namaloval mu na záda. Zatím tam znova. Zatím tam znova. Vytrž, já možná... Uvidíme, jestli snake přežije. Uvidíme, no. Já jsem to nepřežil. Nemá, nestřím pistolkou. Byl to nic tak. Musím se připravit, budu další. Až myslím, že skončí ten overtime. Počkej, overtime znamená, když se tam nedostanu, tak nemusím bojovat? Jo, musím, aha. OK. Tak jo, tak leave game, no. To bylo rychlý. A můžu zkusit aspoň někoho zabít? Ne. Jak chceš, no, ale... Ještě tři mi chybí. Pak jenom jeden. To já ale spravím. Chce mít asi aspoň jeden kill, tyjo. Nej, mrdám, líbí to. Šmakil, ne? Z blagu. Já budu mít. Tak, chcípnu jsem dole dvakrát, víš. Ono právě... Když vlastně budeš hrát ten multiplayer, jo, a když musíš mít tu handgunu, tak vlastně, když zabíjíš lidi hodně, tak ono se ti to přibývá. Víš jak, že když zabíjíš třeba 10 nebo 11, tak tu handgunu budeš mít rychlejš. A právě, že když zabíjíš třeba i mě. Můžete? Jo, to bude odpočítávat teda. 3. 2, 1, teď. OK. Já to vždycky dám, když někdo řekne to D slovo, teda to písmeno D. 21 milisekund, to mám. 27. Jsem dostal nový hodinky. Jo. Projektor. Jo, to jsem taky dostal dávno. Hovno červený, ať to zářeš. Jo, včera jsem dostal. Já mám Rambo Special Forces. Zvolený. Tak, chcete opravdu zase na ten stadion? Jo. Jo, vidět, tam se aspoň hned vidíme. Já vím, no, ale stejně. Je tam hodně lidí. To je jedno. Za dva dostanu free gestonový. Fakáče udělá jako že to cheat. Jo, to už jsem taky viděl, no. Ale nemám to ještě asi. Tak, mě už se načítá ten Verdant Battle Royale Loot Upgrade mě Survive. Mně taky. Jo. Takže to vypadá, že tam jsme zase spolu. A vlastně proti sobě, no. Ono právě tady na tom stadionu nebo na tom array je právě nejméně lidí. Pak na storage teď nějakou dobu už taky jsem viděl, že tam nikdo není. Třikrát jsem tam přistál na storage tamu a nikdo tam nebyl. Jenom jeden člověk vlastně. Ale
na storage tam chodí, když si dáš plunder. Ty vole, tam je vždycky lidi, ty vole. No teď tam není skoro nikdo na Battle Royale. Kolik máte? Máte 146 ze 150 lidí? Jo. A 23, 22, 21, 27, 20. No, tak jsme zase u sebe, teď jde píči, vole. A padáme u hospitálu. Funguje. Funguje. Já jsem jinde. Jo? Já taky, já jsem na Dantonu. Já jsem na Borneardu. Jo? 2, 1, teď. Jo, už jdem. Ty vole, to bude těžší tam dojít, mě to nevadí. Je tam, dobře. Je tam korunko. Jo, korunky, jo. Aha. Wow. No. Tam jak právě teď proletíme, myslím, že to je tam Promenade East, tak tam je taky jedno místo, ale tam bude teď padat hodně lidí. Ne, tak doletíme asi tady. Jo. Ne, je to vlastně mezi Hills a Promenade East, je to vlastně v tom kolu tamhle, jak jsou tam ty baráčky. Pak je to, ve Superstoru jsou dva, ve Storage Townu jeden a Airportu jsou dva, myslím, ne, tři. Militárce je jeden, nebo dva, teď si nejsem jistý. No, ježišmarja. Takže stadion, jo, teda. Já už tam jsem. Já ještě ne. Já už tu jsem taky. Jo. A je to tady hned. Jo. Je to tu. Jo. A kde jsi prachá, tě nevidím. A kde jsi najít? Musíš jít od toho. Ať to můžu pustit. Je pryč. Au. Proč do mě střílíš? Protože když jsi toho i ty, tak mě se to neto. A kde jsi, Snakeu? Tady jsem, to jsem já, tady, to jo, jsem já. Ale už mi to padá. Počkej. Jsi zabil bráchu. I mě. Tak teď tu počkám. Ještě jeden ti chybí teda, Snakeu. Jo, ještě a už mě nikdo zabil. Jeden vyhrát gula. Sakra, a já musím taky, protože mě někdo zabil teď. No, wow. Ne. Jo? Tak to je škoda. Zabil mě někdo, no, teď. Tak uvidíme, kdo vyhrá gulag. No, jestli ho vyhrajeme všichni. No, tak už je 37, no. 10, 37. A bracha byl ženská, no. Overtime. Vlastní. Já jsem mrtvej. Já jsem vyhrál. Ty jsi mě zabil. Jo? Jo. Ne. Vy jste byli proti sobě, jo? Jo. Hannibal. To jsi dostal dobrou, viď? Jo. Wow. Tak to sorry, bráka. No sorry, dobrý. Já říkám, ale trefil jsem tě taky. Jo, jednou jo, ale jenom někdo by koupně, říkám, tak to vezmu přes nohy, vole. A dal jsem ti potom hlavu ti konečnou. Ty vole. Takže letím šíla... sám, jo? Jo, pro mě už šíla brakovnící zmrt. Já si zkusím jenom ten satelit a mě to vypnu, teda. A bacha, jo? Já byl tam nepřítel. A měl, co to mělo, ani nevím teď. Škoda, že nemůžu kouknout na někoho jinýho, ty vole, kdo hraje. Víš, třeba na tebe, kdybych koukal. Ty vole, vlastní lot. To uvidíme, no. Hm.
Jo, už jenom jeden, hele. Už jenom jeden kill mi chybí. Tak dá se říct, že vlastně můžeme jenom my dva teď spolu rajty, hele, dát. Když mi chybí jenom jeden kill. Dobrý, já už to taky mám. Jo? Vyplý. Jo. Tak říkejte, no. Tak, slyšel jsem, že měl teď někdo hovor. Tak, kdo odpočítáváte? Pět. Tak to. Tři, kdo odpočítává? Dva, jo. Jedna, teď. Ne. No? No. Jak no? Počítám. Ale, já jsem no. Se měl joystick. No, počkám. Novej vole! Ale, vidíte, šup! A už je to na rukojice. Mám blbnou, blbnou myš. 100, 3, a... Nepočtej. Jo. 3, 2, 1, teď. Ne. Zase mi to přeskočilo. Na co? Na dvojku. Asi musím být. Jako ten tým joystick můžu vyhodit. Pobne ti joystick, jo? No, koupili jsme trošku levnější. A ty vole, nějak bobne, no. Asi není přímo dělaný na PlayStation. Nej to přijde. Aha. Se s tím můžu koukat na film. No. Už jsem tu. 3, 2, 1, teď. Kurva, počkejte, hej. Zpět no. Ještě. Tak znova. Tak jdu. Můžu? Můžete už od... Jo, jo. 3, 2, 1, teď. OK. Tak, zase jsem tak už... Tak to už jenom jeden? Jo, jenom jeden už. Takže vlastně teď... Teď stačí za... Aby jsi zabil třeba mě nebo bráku a ne, pak mě. Tě můžeme zabít my. Mě. Mě jo. A pak brácha může zabít už tebe. Jo, to je ono. A tím vlastně zájemně budeš mít i to, víš jak. Ty, to, akorát teď... ty vlastně brácha to nepotřebuješ, když ne. Nemáš ani ty ostatní. Ne, nemám. Proto vám pomáhám. Já to seru. Já jsem zombíkař. Já taky, ale tak hraju všechno, co můžu, že jo, co jde. Hlavně se snažím dělat ty easter eggy, ty eventy. Včera jsem zase vyhrál ostrov jednou. Já jsem zemřel včera v kece. A minirojal. Takže už mám na ostrově, už mám krásných 72 výher. To je docela hezký. A kolik máš Battle Royale? Na Mini Royale mám 17 výher, v Plunderu mám 47 a na normální Battle Royale mám 12. Hezký. Já mám 3. Já ani na jeden. Normální. Na normální Battle Royale. 3. Pan. Teď mě to zapíná do hry. Mě taky. To je docela hustý, ale že takhle můžeme hrát jakoby spolu, ale zároveň i proti sobě. Že to myslím, ne? Jo, no, takhle kdybychom to zkoušeli a byli bychom už ve finále, ne? My dva jenom. Jo, no. To je, já bych ti nezabil, já bych tam chodil do kola, kdyby někoho z nás nezabila zóna. No. No záleží, kolik bychom měli armoru, že jo?
No tak jeden z nás by prostě chcípnul. Ale asi bych to nechal tobě snajku, abych konečně vyšel. Jsem mrtvej. Já jsem teď viděl, jak jsi spadnul z věže. Já padám na... Co to je? To je Salt Mine? Asi jo. No, my jsme na Perznu. Teď vidím bráku. Je za bráchou. Brácha, jsi ve vzduchu, viď? Čekaj. Jdeš na tu věž, jo? Je tam 10 vteřin teď. Já jsem spadnul, vole. Dolu. 5, 4, 3, 2, 1, teď. A nakonec mi dal někdo popravu. Takže zase stadion? Jo, zase. Teď jdu jako Johnny Rambo, jo? Jo, ok. Já chodím furt stejně. Jo, já taky, já mám styče. Styče? Styče, no. Já vidět helikoptéře, no tak... Letíme přes military base, jo? No, takže se styče. Trošku... Takže se trošku proletíme, no. No. Brácha, ty letíš vedle mě, viď? No, nevím. Tak koukej. Vidím, jak někdo jde na station. Jsou dole někdo. Teď jsem před tebou kousek, ne? Asi jo. Ne, tak ne. On po mě někdo kuší. To by si ty nebyl. Promiň. Já ale tam taky někdo. Už tam někdo je. Ne? No, už ho vidím. Tady to není. Tady to není, takže... Já jsem dole už. A pará tam další. Jo, je nás tu víc. Don't kill me, please. Jak po něm jdou? 3? A dostal jsem ho. Já jsem brácha, čau. Čau. Někdo pro nás zkuší. Takže zora. Já jdu. Jde sem někdo? Oh shit. Jo. Ale tady to je u toho. Dal zo, vole. A kde je Snake? Já jsem u toho už, na tom stadionu, ono to... Jo, tak my tam jdem taky. Tam jak je ten nákupák. Jenom možná jo, nikdo může být nahoře. Jo, zprava máš jednoho, no, nahoře. Já vím, já tady kempuju dole, no. I když on takže může asi... u toho můžu zabít, teďko, nebo ne? Nejdřív Snake mě, pojď Snakeu. To si ty, ten Stitch? Je... Jo, au. Já vás zabij mě, zabij mě. Zabil jsi mě ty, ne? Ne, to mě zabil někdo jiný. Je nahoře. Jo. A má RPGčko to. Zmrt. Jo, dostal mě taky. Ty vole. Mě taky zabil. No, tady na tom stadionu není dobrý. Já jsem si to myslel, že to není dobrý nápad jít na stadion. To je jedno. Brokovnice. No, on. Jenom jeden mě chybí. Wow. I když tam, byl tam asist, ale to se asi nepočítá. Já jsem skončil. Viděl jsem, no, že si chcípnul. Wow. Tak já čekám. Já taky jsem chcípnul. Já jsem prohrál. Já taky. Tak jdeme znova, no.
Ale aspoň dva jsem měl zabitý. Počkat, já se na to koukám. Chybí mi furt jenom jeden. Chybí mi jeden, no. Máme jsme zabil Snakeu. Chtěl to rychlejší. Já vím, no. Tak to odpočítává. Tři, dva, jedna, teď. OK. Kolik pak je hodin? To si podal. Jedně se chce strašně do práce, ty vole. Ale bylo dobrý, jak byl dole, ale jak jsme tam šli po něm všichni tří. Já mu dal jak potom tak hlavu. Zdrhal. Já měl asistenci. Tak já mu dal hlavu potom. On šel po mně a ty jsi ho dodělal. Řekl bych, že je to teď trošku vtipnější takhle hrát. Proti no sobě, ty vole, jakoby... ten tapek, ten si musel říkat, ty krávu, proč jdu jenom po mně, vole, tam si ale Snakea tu, mě taky. Snakea tu mám u sebe. Já taky. A Hannibala nevidím. Ale Snakea tu mám. Snakea vidím. A I'm Rocky tu je, Giorgino. Já tam mám nějakého Klauze. Klauze. Tudle jsem říkal bráchovi, hrál jsem ostro a zapl mi to. Knedlozelo vepřo. Já to si říkal i mě. Druhej byl fuck you, to nevymyslíš. A ten třetí, ty vole, se jmenoval, ty vole, jak se to jmenoval? Já už nevím, ale ty kráv, to jsem se tlemil jak si vím. A ještě Češi a vtipkovali furt, ne, ty vole. Prej, tohle, jsme spadli nikam, ne? Ty vole, tady je kamera, kámo, dneska to všechno nahraju. A takovýhle. Padám. Taky padám, no. 25, 24, 23, a je tam 146 lidí. 147. Jo. 148 teď tam bylo. 11, 10. 9, 8, 7, 6, au. 5, 4, 3, píče, jdeme zase, to je strašně od hospitálu, ta od toho. Jo. To je jedno, aspoň tam nikdo nedoletí. Snad ne. Ježiš, je takovou dálku? Fuck me. Proletíme, no. To jo, no. Nevadí. Aspoň půjdou každý, aspoň půjdou jinam. Svíjí. Ty vole. Mohle byli. Jo, no. Kdo ví, no. Už jeden chcítnul. Jo. Ona se chce dělat gulag, víš? Ne, úplně chcípnul, takže asi se kiknul, nebo... Ale už vidím aha. Dva trotle, jak tam jdou. To pode mnou. Co seš ty? Mara tady letí přede mnou, vole. Je někdo Mara? Asi ne, co? Bácha, nevím. Nekruč se. Já jsem střílel. Tak teď by mě zajímalo, jestli tam bude ta blbost. Bude. Je někdo dole? Já jsem dole. A jsou tu další dva. Čau. To seš ty, doufám, jo. Jo. Podá to tak. To seš ty a taky? Někdo... Jo. Někdo tam tak přistal. Jdeme, no. Zase vpravo, na nahoře. Kruci. Snad to zase nebude ten idiot, vole, no. Au, jsem mrtvej. Tak rychle? Wow. Jo, sniper.
Sniper. Ve zeru. Já ho vidím, vole, tamhle nahoře je. Už jsem mu dal krek. Dal mi hlavu. Oh shit. Ale DMR-ky jsem mu trefil dvě hezky. A gulag zase. Já jsem taky v gulagu. Já jsem tu mrtvej. Já si tu vezmu nějaký zbraně, vole. Jestli tu teda něco ovšem je. Ty si chytnou už úplně, jo? Jo. Já zatím žiju, teda. Uvidíme bracha, jestli to. Já jsem vyhrál. Jo. Tak já čekám. Ty píčo, ale jsem úplně půl kilometru, vole. Není to helikoptéra. Já tu kempím s NPC, vole, tu kempím. A slyším nepřítele, vole. Dá se tu někdo schovat? Se na mě kouká. Brácha, ty se koukáš na mě, ne? Ne. Ty si to vypnul úplně? Jo, já čekám. Já jsem tady schovaný. Když nevím. Kde seš, Tome? Už tam budu. Jdu ze prostředka, jak je ten velikánský jeřáb. Počkej, jako jdeš nebo jdou? Jdu. Jo. Vidíš, Snakeu, zabíjí ho, máš to. A můžem bráku. A je to tu někde teda? Aby nás zabíjel. Mělo by to tam být v té dňu, jaké dňůra. Tyba, to seš ty, doufám, jo, seš to ty. Tyba, ono to tu není. Ne. To tu bylo? Ne. Jo, tak musíme jít nám. Pojď, já vím, kde je další, pojď za mnou. Je blízko. Není daleko. Pojď. Ať nás nikdo nesejme. I když se může stát, že nás nikdo sejme, no, ale víš jak. Koho to sere? Kde jsi jo, to zmizel? Já jsem tady, no, tady jsem. Tady u toho kola je to blízko, mělo by teda to tam být. Tak tady to taky není, koukám. Ty vole. Kde ještě, na kterém místě poblíž? Tak to zkusíme tady. Jo, pojď za mnou prostě, no. Někdo posílá artilerii. To je takovou dálku. Tamhle auto jede, ale je dobrý. Jo, pak je to ještě tamhle, na tom půlu. Tamhle vpravo. Jdeme tam? Chceš tam jít tamhle? Tam, jak teď jdu? Hlavně, ať máš toho, co jde. Jo, no. Můžeme to najít.
Já vím, kde to je. Trošku se proběhneme, no. Je to mezi těma dvěma velkýma hajzlama, jak vidíš tady. Víš, ne, co myslím? Uh-huh. Jen doufám, že to tam nikdo nekempuje, vole. Třeba oh, na tom... Zóna. Ona jde zóna. Oh shit. No můžeme to možná stihnout, ne? Nebo ne? No, nevím, no. Není to tu stejně, do prdele. Tak pryč. Tak jedině tam takovou dálku poběžíme. Holy fucking shit. Počkej, v downtownu vlastně to taky může být. Ale taky tu může být hodně lidí, že jo? To je mi jedno, hlavně že mě zabiješ. Ale přesně nevím, kde to je v tom downtownu. Jak tu s tebou běhám, ty vole. Přesně nevím, kde to je tady v downtownu. Co to bude? Ještě ne. A ono je nahovno, že tady jde ten zasranej, ten, víš co, ta zóna, že jde. Neviděl jsem nepřítele před náma. Tamhle je nepřítel. A tady taky, aha. Jo. No já jsem to koupil. Tak to může být. Jo. Brácha, budu se objednávat něco. Budeš ti tak něco? Já budu vařit. Míš je ten salát. Co jiný tak... salát, když má na rozky. Tak znova? Jo, jo, znova. Odpočítávejte někdo teda. Tři, dva, jedna, teď. OK. Ne, víš, co se mi teď stalo? Mně najednou úplně zmizel obraz. A pak se zase objevil, zvláštní. Už je první ukázka z toho zaklínače druhé série. Jo? Já jsem koukal na tu první sérii. A už je i ten trailer na Avatara. Jo, to už jsem taky viděl. A i na to Snake Eyes, no. Na G.I. Joe vlastně. Tak, vidím tu někoho známýho. No je. Bradl. Bablice. No, tak. Tak teď už to asi nezjistím, no. Rajty. Už... Jo, Rajty ho tu mám. Jo. Mě už se jakoby načítá ten... Víš co, Verdansk Battle Royale. To bylo jenom jeden kill, mi chybí už. Teď vlastně nevychází... Nevychází... Brácha zabije tebe. Co? Si děláš prdel, už to, taky ti to poslal stát, ne? Když si budeš chtít zaplatit v hotovosti, tak máš poplatek za vedle 39 korun. Jo, to mi jako hotovost. To jsou čuráci. Nepochopil. A padáte někdo na militárce? Ne. Já jo. 14, 13, 12, 11, 10, 9. No teď tam bude asi, no 6, 5, 4, 3, jo, 2, tak jsme zase spolu všichni cítí, o to jdi do prdele 4x po sobě, vole nás to všechno zapojí k sobě. Tak to je...
Tak kam schválně jde teď? Jde to přes stadion. Jo no. Tak to je pecka. Na stadion. Jo. Teď jenom doufáte, že to bude na tomto místě, no. A že tam nepůjde hodně lidí. No, no, to by mohlo kapnout. Padám. Já taky teď. Není to tu. Tady na začátku. A kde jste? Já jsem na stadionu jako přímo. Auto je tady. Auto? Bacha, je to auto. Já ne, já ho nemám. Ono to tu zase není ani tady. Ale ono to není ani tady, jo, tak rovnou můžeme běžet dál, jestli tam žijete ovšem. To auto jede zase zpátky. A nikdo mě trefuje. Jsem mrtvej. A on je nahoře, ten týpek. On je nahoře zase. Kempuje. Ale je tu satelit. Přijel jsem. Kde? Kde ho máš, brácha? Někde tady. Já tě nevidím, brácha. Co je? Já jsem zase mrtvej, chodové. To jsi ty? Já jsem mrtvej. V tom... v tej bunce, vole? Jo, nahoře. Jak jsi na... Tady není ten satelit. Není tam ani na jednom místě. Na tom, na těch dvou není ani jeden. Podle mě je tam na tom kole, jak jsem ukazoval Hanimu teď. Tak pojď, pojď se mnou, brácha. A kde jsi? Tady. Tady. No. Au! Já jsem to chytil. To já taky. Píči. Čuráček, vole. Hele, já vyhrál. Tak uvidíme, jestli vyhráme s tím. Kdo je mrtvej? Oba. Aha. Je ve procent. Jestli jsi to ty. Doufám, že nikdo není na tom araji. Albáne. Tak já jsem mrtvej. Já ne. Kde jsi, Snakeu? Na tom araji teď. Jestli už jde araj. Vím. Hm. Ale zase... Ale není tu, vole, ta věc, vole, co hledáme, do prdele. Tady teď není, takže... to... Salt mine. Na salt mineu. Nejblíž. OK, já se kouknu na salt mine. Koukni, no. Ty víš, kam tam chodím, ne, Snakeu? Jak jsem ti to minule říkal. Tak trošku, no.
zas vím, že tam zase bude blbě ta zóna, že jo? No, je no. Není to tu. Tak military base, no. Jo, já tam můžu dojet, že jo? Na military base vím přesně, kde to je. Ale je to trošku otevřený místo, no. Víš, kde to je na military base? Ne. A kde seš teď, že bych pro tebe dojel? Teď jsem mrtvej. Aha. Rajty je taky mrtvej? Tak, jsi mrtvej? Jo, myslím, že je mrtvej. Asi jo. Tak jo, tak lead game teda, no. Tak co? Jo, jsme mrtví. Oni mají pondělí úterý zavří, no. Jo, no, ale můžeš ještě dojít do hospody k nám do Vidova. To 30 korun jídlo, dostaneš polívku i hlavní chod. Můžeš se ale i kouknout, od 11 tam jsou. Do odpočítává teda. Tak, 3, 2, 1, teď. Okay. Tak co, zvládli jste to, ne? Ne, jak to, že to není na tom stadionu, no, kurva? No, teď to tam není, ono je to random, víš, ono je to náhodný. No to tam není po každý. Ono se to střídá. Ale je to vždycky tam, jo, na těch místech, kde to je. Tak prostě na stadionu, prostě a pak když tak půjdem jinam. No, no, já bych přesně možná šel na ten array, bych šel možná pak ne na stadion. Protože je to nejblíž. Je araj u stadionu. Jdem si na stadion. Kolik tam máte? 56. 55. Já se tím nic nevidím. 55 milisekund, lomping. No, tak je prostě čest. I v nás 12, ty vole, no. Už naskočili. Hannibal, jo. Snake. Jo. Jo, oba dva se já, já jsem teď viděl jenom Hany, jo? Já jsem viděl oba dva vás. Jo? Jo. Hned bob ob jednoho jste byli. To je prdel. To je fake. Takhle švidnovat. Jo, no, je to trošku čítování tohle, to co dělám, no. Já bych měl pořád jenom ty dva z deseti. Vole, už máš 9 z 10, vole. My nemáme jo, ani jednu. No, se to otočí, no, jenže až přijdu z práce zase, no. Takže Snake má zabít mě, jo? No, chápak může zabít Snake, to už. Jo. Kde jsme? Já padám na downtownu. Jsi daleko teda. Já jsem u letiště. Jo? Jo, no.
24, 18, 17, 17 16. 16. Wow. Jsem na věži. 7, 6, 5, 4, 3 kily, mám 3 kily. Žádnej. Já taky žádnej. Tak schválně kam do zóna. Ale jo, celkem na... OK. Jdem na stadion. Jo. Jak to letí přes ten array, ne? Zase. Tam to taky bývá. Na tom array. Jdem na stadion. Pak půjdem, když tak pryč. Superman. Aha, oni všichni letí na ten array, OK. Tak jo. Tak na stadion teda, no. Jsem tu. Vidím tě, no. Je to tam nebo ne? Ono je tu hodně lidí, koukám. Už jsme zabil dole nějaký čuráček. A to jsem mu ubral ty vole štíty všechno. Nějaký Rambo mě zabil, vole. To jsem já nebyl, vole. Proto jsem nestřílel. Mě zase zabili. Vyhrál jsem. Tak já zkusím vyhrát taky. Jdu zpátky ke stadionu. Jo. On mě oslepil z mrt. Pistolka. Jsem mrtvej, vole. Já jsem živej. Bracha, já letím za tebou, no. OK. Já jsem mrtvej. Mám pistolkou minou. Jak je to? Asalutka nebo něco jiného? To... Nebo smashing, tak... Vykrou, takovou dálku. Chci. A já tam doletím. Já jsem už ze hry pryč. Mě zabili už. Gulagu. Bracha, jsi tam furt? Jo. Já jsem na stadionu. Vevnitř nebo tam na začátku? Já jsem vevnitř. Na prostředku, jakoby. Jak je to nejtlustší, tak to jo, může. Jsem ještě hantěnej, vole, to je tak já jdu dovnitř, jo? Tam do té důry. Ale není to tu. Není, no. Kde jsi? Já se snažím jít zabít jednoho dobyla, ale tady tam je. Tak já jdu zkusit ten začátek zase. Někdo pomyslí, to jsi byl ty? Jo, promiň. Au. Odkud? Zezadu, Rambo. Jak jsem byl já. Jdu na hajzo. Kde je zezadu? On jsem mrtvej, vole. Hm.